Ahoj, zdravím všechny přátelé chladného dýmu, všechny vášnivý dýmkaře. Vedle mě vítám youtubera Vegase, který tady všechno nachystal, takže z toho budete mít příjemný prožitek. V tomto videu jsem si pro vás připravil unboxing dýmky, kterou jsem si objednal v příležitosti ukončení dálkového studia přímo z Dublinu od Petersonu. Takže máme tady zásilku z Dublinu. Vypadá to krásně, neponičeně, na první pohled, hezky zabalený. Tady máme dodávku. Tady je vtipný, že jsem si objednal dýmku bez 9 mm filtru, tak jsem to reklamoval. Byli tak milí, že to stornovali a dali mi dýmku, kterou jsem chtěl, což bylo fajn. Zajímavá věc nastala, kdy ta dýmka stála 220 €. A tím, že jsem si ji objednal znovu, protože jsem tu první stornoval, tak jsem získal slevu, takže ve finále mě to přišlo na 209 €, včetně pošty, což si myslím, že je krásná cena, protože to je dýmka, která mě bude provázet nějakou dobu. Tak, co je uvnitř? Takový vyslaný. Řekl bych typická krabička od Petersonu, viditelná. Jak na mobil, že? Krabička. No, ale vypadá kvalitně. Tady vystupuje plastický logo na krabičce. Příjemný. No, pojďme se podívat dovnitř. Tak papíru je tady dost. Doufám, že i dýmka je tam. Poslal jenom papír v krabičce. To bych nerad. No jo, je to krasavice. No, Už to vidím. Krásná práce, nic jiného tam asi není. Tak je to systém Spigot, což je vlastně stříbrný čep na náústku, zasazený do troubele. Jo, tak to je celkem vtipný, že k tomu dávají i první filtr. Peterson Dublin, když se to bude vidět na kameře, tady vidět puncování stříbra. Rok 2025 je tam vidět vyražený. Jinak náústek je typu Freestyle, což je takzvaná rybí ploutev, ten mám rád. Dělá ještě ten petersňácký náústek P-Light, nebo jak se to čte, který vlastně má tu dírku vedenou nahoru na patro, aby ten dým nesměřoval na jazyk, ale na patro víc. To mně přijde taková klasika, kterou jsme zvyklí. Kotlík je tak akorát, bych řekl, že se to dá i pošťouchnout prstem, když to člověk bude plnit. No, můžeme se podívat dál. Tady pytlík. Kladečka. Pěkný, vypadá nějaká umělá kůže nebo něco, ale to je kvalitní, vypadá to hezky, viditelně. Musíme. To krásně padlo. Je vidět, že to na dýmku. To bude ještě trošku rozpohybovat a je přenos fajn. Co tam je dál? Silver Polishing Cloth. Tak to bude na čištění stříbra, pravděpodobně těch stříbrných částí. Či taková jemňučká kůže. No a poslední, co máme v krabičce, tak jsou různé typy Výherní los. tvarů dýmek, no. Nevím, jestli v téhle ceně bych chtěl dál vyhrávat. No, tak tady je ten typ vlastně X105, tak to je ten tvar, který máme tady před sebou. Chyba v první objednávce pomohla k tomu, že jsme se dostali na lepší cenu. Jinak, co bylo asi pro mě zajímavé, tak byla doprava, která vyšla na 10 €, bylo to letecky přes společnost UPC. Takže v pátek jsem objednával, v pátek o půlnoci už to bylo v Kolíně v Německu, v Dublinu doručený. V sobotu a neděli se nic nedělo. V pondělí ráno, když jsem se díval na pohyb té zásilky, tak už to bylo ve Vídni. A v pondělí, když jsem šel na oběd, tak už jsem měl zásilku na stole v kanceláři. Člověk spočítal za nějakých 250 Kč letecky z Dublinu a za Českou poštu jsem tady dával posledně 110 Kč, tuším, za doporučený list nějaké v obálce, takže za mě po vás tak když objednávám, víš, tak mě to trvá díl, než to přijde.
Tak jo, přátelé, tak se těším, až to rozmíchám, ten první dým, tak vám potom postnu nějaký video z toho. Tak díky za pozornost, když budete někdo chtít vědět víc informací, než jsem tady pronesl v tom příspěvku, tak klidně napište do komentáře a já vám rád odpovím, když budu znát odpověď. Samozřejmě pokud se vám tohle video líbilo, můžete sem dát like, odběr, cokoliv, je to všechno zadarmo, tady ta podpora, ať už sdílení, nebo prostě kdybyste někdo chtěli podpořit, tak kýmkoliv budeme moc rádi. Jinak v popisku videa bude odkaz na můj kanál, kam budeme točit věci, dost pravděpodobně z Vyše nebo z takových věcí, takže určitě můžete dát takový odběr a ano, vám to bude chodit ty videa. Mějte se hezký a příjemné výmění přeju. Ahoj!